Takže dobrý den, vítám vás u dnešní stavby vily. A teďka se mi to trošku laglo, no v pohodě. Tak to tady zase postavím, to je super, že jsem si to takhle rozbila. Tak, teďka budu stavit první patro, protože už tady přízemí jsem udělala. Bude to jakoby jednopatrový s přízemím, takový baráček. Tak, teď si tady napíšu, kdo tu vlastně bude bydlet. No tak tady asi ne. Tak tady. Sajna. Upozorňuji vás, že to dabuju, takže to nebude dobrá moc kvalita, ale to je jedno. Tak, tady bude bydlet Jeff the Hunt. Tohle má být taková stavbička má, no tak co tady udělat ještě? Tady schody třeba uděláme. Omlouvám se, že opožděný zvuk, já nevím, čím to je. Mám sluchátko totiž a logi, tak v pohodě. No, dveře. No, tak samozřejmě uděláme ty schody, ne? No, takhle. Tak to bude super. Tak. Teď udělat dřevěnou podlahu. OK, děláme dřevěnou podlahu. Nejdřív tady dostavíme ty dva schody pitomí. A teďka uděláme podlahu dřevěnou. Omlouvám se, kdybyste nějak viděli nějaké lagy, protože mi si to moc nalaguje. Mám dobrý počítač, hold. Ne, si dělám srandu. Tak, super. Tak. Byl celkem fajn, ne? No počkat, ale jak teďka udělám tady ty boky? Z čeho udělat? To chci mít stejný. Zkusím, jak to bude vypadat schválně. To nevypadá moc dobře, takže... To zničíme. Já právě mi dohrala písnička, super. A teďka mi zase začíná, super. A uděláme to asi tady z toho, jaká je ta podlaha. Tak to je tak. Sakra. Tak teďka uděláme. Jinak tahle stavba by měla být asi taková první. Pokud se vám bude líbit, tak určitě to. Určitě dejte like. A protože dubbing jsem ještě nikdy nedělal, tak doufám, že to nějak vyjde. Musím akorát odstranit zvuky z toho videa, který teďka vy nevidíte, ale já ho dubuju. Já odstraním video a zvuky nechám. Snad to půjde mi Camtasia. No, jinak vrátíme se zpátky k baráčku. Vypadá to celkem pěkně. Takže se vrhneme na sloupy. Zase se mi to trošku seká. Nevím, jestli to je na počítači jako video na... asi to je tím. Je moc přetížený. To je jedno, zase se vrátíme k tématu. A teďka dělám sloupy, které budou zatěžovat jakoby strop naší vily. A bude to stejným stolem jako přízemí. Teda by mělo být aspoň. A mluvám se, že jste neviděli přízemí, ale nějak se mi posralo natáčení, takže to musím natáčet Camtasia a rekordérem. Jinak mi to prostě nejde. Teďka tady to video vidíte frapsem natočený. Ale já to jinak mám normálně. No. Vidíte můj luxusní skin. Že je úplně profesionální.
Jenom jsem holka, mám klučičí skin, to přece jedno, na tom nezáleží. Mně se tady ten skin prostě líbil, tak jsem se ho stáhla a dala do Minecraftu. Ano, nemám koupený Minecraft. Šikovka, prostě. Tak chci mít takový menší městečko. Právě, že tady v té vile by v mém filmu měl bydlet. A tak teď tady udělám. Měl by tam bydlet jakoby já. No, měl by to být takový menší film, no. Teďka uděláme balkon. Děláme sloupy, to je trapný, takhle, vedle pěkně, šikulka. Teď tady dáme stonebarky a už to bude skoro hotový. Pokud děláme jenom střížku a střechu. Možná tam přistavím půdu za kamerou, ale to nevím, to asi ne. Chci mít vilu, takže placatá střecha to bude. Vypadá to super. Tak, teď tam uděláme takové menší sloupky z fencu. Tak. Tak. Teď ještě doděláme ty skla. No, a ještě střechu teda. Tak to uděláme asi taky ze stone bricku, jo. Oni se si nevšimla tady ty díry. To pak budu muset dostavět. Pořád ty díry si nevšímám, to je super. I když jde vidět strašně hodně, ale tak. Super. A teď si ji prohlídneme. Dáme F1 a jdeme. Ej, díra! Tak, konečně tu díru zastavila, tyhle. No, super. Vypadá to celkem pěkně. To teďka trošku musím zpomalit, aby to nebylo tak rychlý. Tak. Ještě tady něco na té zahrádce. Tak uděláme třeba stoly, ne? Tak. A světle modrou. To se jak se... Tady ne, ty vole. Přemýšlej taky. Tak, to dáme karpit, nebo koberec. Tak super. Tímto je naše stavba dokončena. A přečtěte si tohle. Tak tohle byla stavba první vily. Trošku překli. Já doufám, že se vám líbila. A design bude v příštím videu.